Dále mě zajímá, na základě čeho vy jako nové představenstvo ponecháváte odvolání v platnosti a proč ji neveznete zpět. Žádám o vysvětlení zde na místě a také o dodání podkladu pro rozhodování představenstva v písemné podobě, která by zároveň stala přílohou zápisu zpětovalné hromady. A dodám, pokud já jako zastupitel se mám rozhodovat, jak můj majetek bude v téhle společnosti, bude se na něm hospodařit, tak já, pokud moje představenstvo ve VAKu bude popírat odvolání a bude popírat to, že se nám majetek vrátí zpět do provozování a my jako obce města budeme mít vodné stočné, budeme mít zase vodné stočné, tak já vás jako představenstvo v téhle společnosti nechci. A budu navrhovat jako zastupitel o vaše odvolání. Děkuji a chci, aby tohle se stalo součástí zápisu. Já se pokusím mluvit odpovědi na tuto otázku. V prvé řadě nevidím její úvod zařazení na program této valné hromady, protože problematika odvolání proti rozsudku krajského soudu byla řešena už několik let zpátky, už ani nevím, jestli 2 nebo 3 roky zpátky. Nicméně, zde říci pouze obecně, byl využit jeden z opravných prostředků, který je běžně realizovatelný a byl zrealizován. To je asi všechno. Myslím si, že názor člena zastupitelstva a jednoho z akcionářů, zda bude nebo nebude odvolávat, navrhovat odvolání člena představenstva, je jeho soukromou aktivitou, která rovněž tady na tuto hromadu patří. Jenom na to zareaguji. V tom případě, pokud se představenstvo nějakým způsobem rozhodlo, chce vidět materiál. Promiňte, ale jestli mám jako já zastupitel 100 milionů v majetku, tak chci vidět, podle čeho se rozhodujete. Promiňte, ale to mám říct občanům, my prostě nevíme, ale plaťte vodné stočné a zisky byly za poslední 10 let 700 milionů, však je všechno v pořádku. Tak jako, jakým způsobem se mi pak bude moct domáhat tomu, aby to vodné stočné bylo ponížené o ten zisk té veolí. Když ne tak. A já jako zastupitel zodpovídám za to, co lidé platí ve vodném a stočném. Takže jestli jste se rozhodli, a jak tady pan Březík pak vykládá, že to bude stát 450 milionů, tak přece museli být nějaké právní doklady, podle čeho jste se rozhodli jako představenci. Nebo to se rozhodujete jenom, protože jste si mysleli. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.